se nechali unášet mrzkým duchem lakoty a zavržení hodně z prostoru. A chtěli obejít přikázání písma. Koupili si špatné lístky, proto tedy vidět nebudu. Toto je divadlo luxusu, odevzdané pod ochranu a pod znamení Boha, jenž je bytost luxus. Kdokoliv za této situace odmítne jednat, jak se sluší a patří na luxus, bude postihnut trestem rozlosiny, kteří se budou navěky smažit v pekle na pitném ohni, živeném dřevěným ohni, rašarnou, ba dokonce jílem, dnes vysokou, místy až červenou trávou. Takže, můžeme? A vám se nic nevrátí. Nic se vám nedá. Sedněte si, kde můžete. A nebo si nesedejte. Bohu, je to fuk. Křičte si. Křičte si. A na co? No na křičte co si. Ukázal? No křičte si. Protestujte. Nic. Začni už. Bůh je luxus. Předmět a krásný. Měli jste si vždycky koupit lístky dražší. Komu je libo, může si samozřejmě připlatit, ale špatné místo mu zůstalo. Náprava se nerozptiluje v odpuštění. Vážení přátelé, asi tak před týdnem jsem zjistil, že můj kostelník je ďábel. Prosím, zatleskejte mu. Bojovat v 10 kolech po 3 minutách pevně a neochvějně s ďáblem. První kolo. Ďábel zautočí krátkými háky pravačkou. Farář kontroluje jen pravačky a snaží se umřít protivníka od těla. Využívá okamžiku, že se ďábel odpěl a dvakrát za sebou mu umístí ránu do srdeční krajiny. Takže kostelník zachleje. Zachleská! A Tom dopadne nečekaný direkt na čelit z paráře. A dá se do pravé hlouka. Ne, pane Retro! Do rozesné kostelníka se zavře po popadá. Farář to využívá a vrazí mu dvě pěkné ručmáku. Vystříká červená a zazní gong. Oba protivníci se stavují do svého rohu. Dav tleská. Dav tleská, pán Stotlo, pěkně skrví. Kostelník mezi tím popadne kanistr s benzínem, pořádně si okne a vyplivuje nádherný snop dýmu. Druhé kolo. Ďábel útočí jako šílenec. Nenechá faráře vyteknout, prožít průpovědí rán. Farář přesto využívá malé přerušení. Popadne oběma rukama kostelníka za hlavu a kolenem mu uštěří pořádný kopanec do nosu. Bez sebe, To byla ovšem ďáblova finta. Vyřídí se na hlana faráře a vezme ho dvěma děsnými háky na játra. A následuje rek na čelest. Ohrlo farářů neštěstí. Vypláchli si už zavodou a na obličej si nechá přiložit velký syrový ziftek s dírou pro oko. Kostelník se mezi tím oddává různým kravkům. Oddavu obdrží obrovskou pochvalu zvláště, když si nečekaně stahuje trenýrky a vystrčí zadek na běložitku. Třetí kolo. Oba protivníci se do sebe použijí znovu lebo. Tom však farář
nečeká, než zatáhne na šňůru, kterou předem narafičil, a na kostelníka se vřítí krov celého kostela. Pod jeho štíhou se kostelník kácí k zemi a zůstává ležet. Farář obchází vítězně ring s rukama nad hlavou. Zvítězil mým prostřednictvím. On je bůh luxusu, píchy, bohatství a lásky. To bůh vítězí mým prostřednictvím. Ve třech kolech. Ve třech kolech! Počkej, co to je? To je jako všechno.